Včera večer, než jsem šla spát, tak ke mně ještě přišel e-mail od muže, na který jsem slíbila odpověď. A ta otázka by se dala zjednodušit na: mám nějaké přání a to přání sice není nemožné splnit, ale taky to není úplně jednoduché splnit a nezáleží to úplně na mně. Jsou to i věci mezi nebem a zemí. Můžu proto něco udělat? Můžu udělat něco proto, aby se tohle moje přání splnilo? A tak já bych se v tomhle videu chtěla podělit o moje strategie pro naplněná přání. Jednak bych řekla, že my lidi si stále něco přejeme, ať už vědomně nebo podvědomně. Někdy k tomu, co si v uvozovkách přejeme, patří bohužel i naše strachy. A my si tak někdy přitáhneme i to, co nechceme do našeho života. Každopádně, když už se pro něco rozhodneme, že to chceme, tak co můžeme udělat, aby se to stalo? Já tedy nejprve stejně ještě řeknu, že i když se rozhodujeme pro to, co chceme, tak já moc ráda beru do hry nebo beru v potaz i to, že třeba to, pro co jsem se rozhodla, nemusí být úplně nejlepší možné rozhodnutí. Třeba jsem si to nějak vymyslela z hlavy, třeba se rozhoduje moje ego. A třeba nevidím tu realitu v takové plné šíři, a tak to moje přání, které jsem si nějak nadefinovala, v podstatě nemusí být ani tak důležité, nebo pro mě může být i něco lepšího. A proto já, když si přeju a když vysílám záměry, tak k tomu ráda přidávám takovou myšlenku nebo větu. Ať se to splní tak, jak si přeju, nebo ještě lépe. Ať se to splní ku prospěchu nejenom mě, ale i všech zúčastněných. A tím chci říct, že někdy to, pro co se rozhodujeme, nemusí být ani pro naše dobro, a nebo to nemusí být pro dobro našich blízkých. A třeba pro nás má ta realita přichystáno něco jiného, něco třeba ještě lepšího. A tak se tomu vědomě otevírám. A v podstatě tím chci říct, že jsem ochotná pustit přání, která nejsou pro to dobro mé a dalších lidí. Protože si říkám, hele, stejně to vždycky posuzuju jenom z mojí perspektivy. Nemůžu vidět věci ve všech souvislostech a tím pádem úplně nelpím na těch svých přáních a otevírám se tomu, že třeba je tam nějaký jiný plán pro mě, který může být ve výsledku ještě lepší. No a když se teda pro něco rozhodnu, tak já mám ráda takové dvě cesty, které spojuji. Jedné té cestě říkám magická a druhé cestě říkám praktická. A ráda využívám obě dvě současně, protože každá z nich má velkou sílu. Ta praktická část je to, na co jsme v podstatě naučení, to, čemu jsme zvyklí rozumět. Tady hraje roli racionalita, rozum, vůle, logika, a plánování a zkrátka praktické postupy. Ta praktická část je, že řekněme, já nevím, někdo chce dosáhnout určitého fyzického zdraví ve svém těle, určité síly, určité hmotnosti, tak si tam dá tu kýženou situaci, váhu, svalovou hmotu, co já vím, a rozvrhne si plán, jak se k tomu dostat, jak často budu cvičit, co budu jíst a tak dále. Nebo chceme si koupit dům. No, tak se podíváme na svoje úspory, podíváme se na možnosti hypotéky, podíváme se na možnosti další, podíváme se, jaké jsou ceny na trhu a tak dále. Hledáme, procházíme realitky, navštěvujeme různé pozemky, nemovitosti a podobně. A v podstatě děláme ty praktické kroky. Jo? Mezi praktické kroky patří i to, řeknu svým přátelům, třeba někdo o něčem bude vědět, něco mi doporučí. Zkrátka se o to aktivně zajímáme a děláme to potřebné, co většinou s nákupem nemovitosti je spojené. A co ještě praktického bych mohla zmínit, jo, jako nákup auta, to samý, prostě dívám se, jaký jsou modely, barvy, funkce, síla stroje, jestli nový, jestli z bazaru a tak dále a tak podobně. No a cokoliv dalšího ve svém životě chceme dosáhnout, tak bývá spojeno s určitými kroky, o kterých víme, že k tomu
danému cíli vedou. Cestování, jo. OK, dívám se, kam bych tak mohla cestovat, jaká země se mi bude líbit, jaká tam je teplota, jaké tam jsou podmínky a jak se tam dá dojet. Zkoumám ty možnosti dneska už na internetu, až to celé zařídím a jedu. To jsou ty praktické chvíle, které nás vedou ke kýženým cílům. No a pak je ta magická část. A tu miluju, přestože ta praktická je důležitá a je zdravé a smysluplné ji využívat. Ale ta magická část, ona totiž dává našim snům křídla. Ona nám dovoluje, abychom si přáli i to, o čem nevíme, jak bychom tam mohli dojít. Ta magická část nám umožňuje snít. Magická část nám umožňuje, abychom se nelimitovali tím, co je pro nás v danou chvíli možné, anebo co my v danou chvíli považujeme za reálné. Někdy říkám, představ si sebe, kde jsi byla či byl před 10 lety. A kdyby ti někdo před 10 lety popsal tu realitu, kterou budeš žít teď, věřil bys tomu, věřila bys tomu, nepochybně řada z vás řekne, wow, jako v mém životě se za těch 10 let stalo tolik věcí, že to bych ani nečekala nebo nečekal, to bych ani nevěděl či nevěděla, že to je vůbec možné. A život je zkrátka plný překvapení a i těch milých, těch nádherných překvapení. Já jsem třeba před 10 lety si o sobě ještě myslela, že budu jednou z těch žen, co prostě nemají děti, protože mám práci, která mě baví, která mi dává smysl. Nepociťovala jsem v té době nějaké mateřské touhy. A teď jsem strašně šťastná. Máme 2 kluky, máme rodinu s mým mužem a já jsem nesmírně vděčná za tuhle skutečnost, o které před 10 lety, kdyby mi to někdo říkal, tak bych ještě řekla v té době, no já nevím, jako děti. Vždyť děti kazí vztahy, děti kazí sex, děti zastavují pracovní kariéru, což v mém případě, kdy moje práce je moje poslání, to nechci, aby se to zbrzdilo. A měla jsem řadu předsudků a řadu, zpětně můžu říct, že chybných přesvědčení o tom, co by děti mě vnesly do života. Protože v mém případě děti nebyly pozastavením mé pracovní činnosti, a naše děti nás s mužem ještě víc stmelily dohromady, čímž nechci říct, že bychom neprožívali i takové náročnější rodičovské chvíle, kdy nemáme klid si spolu popovídat, protože naši kluci vyžadují pozornost, obzvlášť teď o prázdninách, které pořád ještě běží tady u nás. Každopádně bych našla spoustu dalších překvapení a nepochybně se všichni shodneme na tom, že bychom před pár lety, kdy jsme ještě nevěděli nic o covidu, si nedokázali vůbec představit, že něco takového je možné, aby se začalo dít. I když to pro většinu lidí je spíš takovým jako neúplně hezkým překvapením. Ale v našem životě se zkrátka stále znovu a znovu dějí věci, které bychom nedokázali ani vymyslet. Tak proč se neotevřít tomu, že se může stát něco úžasného, co nedokážeme ani vymyslet? A nebo to dokážeme vymyslet, ale ta racionální, logická část v nás říká, ne, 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 tohle se stát nemůže. To nemůže být pravda. A právě proto je důležité dovolit si snít, tak jako sní děti a často spřádají příběhy, které s realitou, s tou fyzickou realitou nemají nic společného. Ale ty příběhy poznáší duši, otevírají srdce. A když se podíváte do historie, tak zjistíte, že všechny vynálezy, všechny novinky toho světa, vždycky tam na začátku stál nějaký snílek, který se rozhodl, že zhmotní nemožné. Žárovku, let na měsíc, internet. Já jsem vyrůstala v době, kdy jsme si telefonovali tím telefonem, který musel být připojený do elektřiny a k telefonní síti. A kdyby mi někdo v dětství říkal, že si budeme telefonovat tady tím, a že se uvidíme při tom telefonování a že tady bude něco jako internet, to zkrátka v té době bylo
Nemyslitelné, ale pro někoho už to myslitelné bylo. Někdo už o tom začal snít a začal hledat cesty, jak to uskutečnit. No a každý z nás máme ve svém životě věci, které si můžeme naplnit, i když zatím nevíme jak. A proto je důležité zapojovat do našich snů a přání tu část, která se nedívá na to, zda je to rozumné a zda se to dá dosáhnout, protože my nedokážeme vzít v potaz všechny ty okolnosti našeho života, životní situace, světové situace. No, můžou se dít právě i krásné zázraky. A co to je, když říkám, že využívám praktickou i magickou část? Znamená to, že v té magické části zapojuju snění. Nedívám se na to, jestli vím, jak se dostanu k cíli. Jenom si představuju, jaké to je v tom cíli být. A tahle část našich přání má obrovskou sílu. Je to síla prožitku, je to síla naší schopnosti přenést se v představě do chvíle, kdy jsou naše přání naplněná a prožít to. I když naše hlava ví, že to přece není pravda, tak naše duše to může prožívat, jako by to bylo tady a teď. A to je jedna z těch ingrediencí, té magické části, která má obrovskou sílu, která našim snům dává křídla a která má schopnost zhmotňovat i to, co pro nás dříve bylo nemyslitelné nebo nedosažitelné. Myslitelné ano, ale nevěděli jsme, jak by se to mohlo stát. A tak to je trochu i vysvětlení k tomu, jak pracuji v programu Jak žít své sny, protože to byla součást té otázky od muže, o které jsem mluvila, co to jako vlastně znamená, jak to v tom programu funguje, jak by mě a nám tenhle program mohl pomoct dosáhnout našeho cíle, který nemáme úplně ve svých rukou, protože tím cílem bylo, chceme mít miminko, už se o to nějakou dobu pokoušíme, nemáme úplně ideální věk na početí, a tak jako dá se s tím něco dělat? A moje odpověď je ano, dá. Já jsem byla svědkem mnoha v uvozovkách zázračných zrození. Někdy to bylo u párů, kteří měli vyloženě diagnostiku neplodnosti. A neříkám, že to zafunguje vždy a všude, ale rozhodně říkám, že je důležité nepodceňovat tuhle naší tvořivou část, která, když po něčem hluboce touží a hluboce tomu věří, tak má obrovskou sílu to manifestovat. Někdy navzdory logice. A přesně ty postupy, které sdílím v programu Jak žít své sny, byly i postupy, které pomohly už mnoha párům počít miminko, ale i nejenom co se týká dětí. Prostě to jsou různé cíle, které máme v životě. Cíle hmotné a finanční, cíle osobní, cíle, co si přejeme pro naše partnerství, vztah, rodinu, cíle seberealizace. A my si můžeme splnit často mnohem, mnohem víc, než si někdy chceme připustit. A je nesmírně zajímavé a napínavé a osvobozující a posilující tuhle sílu, tu sílu tvůrce, tuhle sílu v sobě rozpoznat a využívat, protože činí náš život pestřejší, zábavnější a ano, v neposlední řadě nás to konfrontuje s tím, co má opravdu smysl v tom mém životě. Pro co mi stojí za to žít? Co si chci vytvořit? Jakou životní realitu si chci vytvořit? Kde? S kým? Jaké aktivity by měly naplňovat můj den? A i když si možná někdo myslíte, teď já nemám přece volbu, v mém životě je tolik limitů, já musím chodit do práce, musím se starat o děti, mám tady závazky, trd. Těch možností, jak můžeme žít svůj život i ze závazky, které máme, ty možnosti jsou nekonečné. Je to vždycky bezpočet cest a možností, které my v každou životní chvíli máme. Navzdory tomu, že žijeme život vázaný na hmotu a závazky,
tak máme obrovský potenciál tvořivosti. A pokud si myslíme, že ne, tak je to limit v naší hlavě, který se skutečností nemá nic společného. A tím nechci říkat, že byste měli ignorovat svou fyzickou realitu a závazky, ale chci upozornit na to, že i v tom, jak je nastavený váš život, vždycky v každou chvíli máte možnost volby. A že se váš život může začít rozbíhat mnoha různými cestami. A ve chvíli, kdy si uvědomujete, že aha, já jsem ten, kdo to naviguje skrze své myšlenky, skrze své pocity a potom i skrze to, co říkám a to, co dělám, tak to jsou chvíle, kdy vstupujeme do toho, že žijeme svou tvořivost. A jak už jsem upozornila, někdy dokážeme i nemožné nebo zdánlivě nemožné. Tak vám všem moc držím palce, abyste byli v kontaktu se svými sny, abyste si dovolili cítit a naplňovat přání svého srdce. A pokud po něčem hluboce toužíte, ať už je to dítě, ať už je to nějaká cesta někam, ať už je to určitá forma seberealizace, jděte si za tím. Ať vám kdo chce, co chce, říká. I když vám třeba gynekolog řekne, seš neplodná. Já znám ženy, které měly tuhle diagnózu a mají děti. I když vám někdo řekne, seš blázen, odletět do Austrálie, nikoho tam neznáš, nezvládneš to tam. Ať vám někdo říká, co blbneš, přece nemůžeš dávat výpověď ve svojí práci, máš takový dobrý job v téhle době navíc. Ale vás to volá k jiný cestě, k jiný aktivitě. A tohle volání je silný. Dovolte si zatím jít. A moc vám držím palce, aby se vám vaše sny plnily. A pokud k tomu budete chtít moji podporu, tak právě v této době budu živě provázet kurz Jak žít své sny. Živě myslím v online podobě. Je to online program Jak žít své sny. A já v průběhu ledna se skupinou těch, co vstoupili, budu procházet jejich témata a budu je provázet tím, aby našli, co jsou hluboká přání jejich srdce a aby si osvojili ty principy, které vedou k tomu, že se naše sny plní. A tenhle program se otevírá zítra, 7.1. A pokud mě sledujete v době, kdy natáčím tohle video, tak možná ještě chytíte poslední příležitost využít i novoroční slevy na tento kurz a zapojit se do něj tak o něco levněji. Mějte se moc krásně, jak už jsem říkala, moc vám držím palce, abyste byli v kontaktu se svými hlubokými přáními a cíly a aby se vám plnila tak, jak si je přejete, nebo ještě lépe. A budu se těšit zase na viděnou.